Ahoj, zdravím vás u dalšího nechtového videa. Nebude to tak typické nechtové video, ale budeme si povídat o tom, jak se starat o ruce, o nechty, aby vypadaly hezky, aby byly upravené a abyste neměli třeba ty okousané záděry a suchý kůžičky. Určitě víte, že ty záděry a suchou kůžičku já nesnáším. Asi je to osobně můj velký problém, protože mně se to prostě nelíbí a dávám si na tom dost záležet, abych já to na nechtech neměla, nebo alespoň tak, aby to bylo v nějaký míře a v minimální míře, protože se mi to opravdu nelíbí. Každý máme něco, na co jsme alergický, já mám prostě tohle a záděrky a suchou nechtovou kůžičku opravdu nesnáším a podle mě je to hnus, jak já ráda říkám. Berte tohle video taky opět trošičku s nadsázkou, když se takhle vyjádřím. Taková má být celá tady ta série Nail Art Policie, pokud to někdo nepochopil, ale budiš. V dnešním videu vám tedy řeknu 5 takových bodů, které si myslím, že jsou důležité právě při té péči o ruce a o tu nechtovou kůžičku, aby ty ruce prostě vypadaly nějakým způsobem alespoň upraveně a hezky. Jako první bod tady mám samozřejmě takový ten nejtrapnější bod, ale je tím pravidelná péče. Stejně tak jako když chcete mít hezký ksichtík, hezkou pleť, tak se samozřejmě pravidelně o tu pleť staráte, ideálně si ji myjete ráno i večer, pořádně ji hydratujete a podobně. Stejně tak, pokud chcete mít upravené ruce, tak je důležitá ta pravidelná péče, ta pravidelnost, ne když si jednou za 100 let tam nechty nalakujete nebo zastříhnete tu kůžičku. Pravidelná hydratace, pravidelná úprava, samozřejmě když tam necháte přerůstat tu nechtovou kůžičku, tak je jasný, že se vám tam tím víc budou dělat záděry, tím víc to bude suchý a vypadá to ještě hůř. Takže prosím, pravidelnost, hydratujte, starejte se. A jak už jsem v prvním bodu zmínila tedy tu hydrataci, tak ji zmíním znova i v tomhle druhém bodíku, protože opravdu ta hydratace je důležitá. Opět zmíním, když chcete mít hezkou šťavnatou pleť, tak ji musíte hydratovat. Když nechcete mít suché, ošklivé kůžičky a záděry, musíte hydratovat. A tou hydratací nemyslím jenom krémy a různé olejčky a podobné přípravky, ale třeba i hydratace těla zevnitř, takže dostatek vody. Opět stejně jako u pleti, voda dodává té pleti šťavnatost, pružnost, stejně tak vám pomůže ta voda zevnitř i u té nechtové kůžičky, celkově u vaší kůže. U té výživy a hydratace bych taky určitě neměla zapomenout výživu, jako jsou třeba vitamíny, doplňky stravy a samozřejmě zdravá strava. Ta udělá samozřejmě hodně, protože to, co dáte do těla, tak se ukazuje ven, když budete papkat jako prasátka, tak se to ukáže nejen na pleti, na těle, ale třeba i právě na rukou a projeví se to prostě ven, bych řekla. Takže zdravá strava, vyvážená strava, co dodat, to je asi všem jasný. Pak k těm doplňkům bych doporučila hlavně vitamin C. Já ho kupuju od značky Maxivita za 20 korun v DM-ku, mám pocit, možná do 30 korun, víc určitě ne, je to docela levný balení, který kupuju, můžete si vybrat samozřejmě jiný. A pak taky určitě pro nechty, pro pleti, pro vlasy jsou důležité vitamíny vápník, hořčík, zinek. To je takový to trojkombo. Určitě bych taky doporučila ty zelený směsi. Díky nim si myslím, že mám takhle krásný, dlouhý, pevný nechty. A nevím, prostě to na mě tak působí, když jsem je brala pravidelně, že mi ty nechty opravdu hezky narostly, protože nikdy jsem takhle dlouhý nechty nemývala. Vždycky jsem mývala takový delší, každý jinak dlouhý, vždycky jsem se to snažila nějak zachraňovat. Byly třepivý, lámavý, ale pravidelně, co se o to starám a beru nějaký ty doplňky taky, tak mám opravdu nechty krásný, dlouhý a musím říct, že i celkem jako pevný. Jako třetí bod jsem si tady zapsala pomůcky k té péči o tu nechtovou kůžičku, protože samozřejmě vám asi nebudou stačit jenom ruce, když si tu nechtovou kůžičku budete takhle zatlačovat. Někdy bude prostě potřeba si tam něco zastřihnout, ustřihnout nebo to nějakým způsobem odstranit. Já osobně používám nejčastěji tedy ty ruce, jak říkám, takhle zatlačuju tu nechtovou kůžičku, aby do toho nechtu nalezla, aby byla hezky tam, kde má být. A vy mi dost často píšete, že vlastně jakoby, jak se o to starám, že tu kůžičku tam žádnou vidět nemám, tak je to prostě jenom tím, že ji dost až chorobně hodně ji prostě takhle zatlačuju, vždycky třeba když koukám na video, nebo když sedím v autobuse, když jedu, tak já si tu kůžičku prostě zatlačuju druhým nechtem,
protože prostě nesnáším, když mi tam čumí a je suchá ošklivá. Takže jako první samozřejmě máte svoje ruce, ale budete k tomu potřebovat pravděpodobně i něco dalšího. Svoje ruce tedy můžete nahradit nějakýma zatlačovačema, kopítkama nebo takovýma těma pomerančovýma dřívkama. Myslím si, že tyhle přípravky úplně nutný nejsou, ale určitě je dobrý je tady zmínit, abyste o nich taky věděli. Já je všechny doma mám a stejně nejčastěji používám prostě ty nechty nebo ruce, protože to mám prostě pořád u sebe, že jo. A myslím si, že nikoho nezabije, když si jednou takhle někde ve frontě nebo kdekoliv zatlačí tu nechtovou kůžičku a je to. Samozřejmě to nepřeháníte třeba jako já, ale jak jsem řekla, já jsem na tohle úchylná a nesnáším to, tak prostě se k tomu asi chovám tak, abych to tam neměla, když už to tak nesnáším a hnusí se mi to a u ostatních to kritizuju, takže tak. Pak se vám samozřejmě budou hodit nějaké nůžtičky, kleštičky na nechty, ty najdete v každé manikúře a myslím si, že každá žena ji doma má. Teďko jsem si nedávno koupila takovou manikúru, já vám tady dám záběr a byly v ní takový nechtový nůžtičky, které mají takový jako zahnutý zobáček. Ty jsou taky dost praktický právě na tuhle kůžičku, i když to stříhání se až tak nedoporučuje, protože právě pak si můžou třeba dělat ty záděry. Mně osobně se potom záděry nedělají, takže to je asi potřeba u vás vyzkoušet, jestli vám to bude vyhovovat nebo ne, jak ta vaše kůže potom na to bude reagovat. A pak taky zmíním ještě brusku, ale ta si myslím, že je až jakoby pro ty pokročilejší, že běžný uživatel nebo běžná ženská brusku doma nemá. Nejsou drahý, na AliExpressu je taky seženete za pár korun, já jsem ji koupila za 250 korun asi před 10 lety na Aukru ještě, nevím, jestli Aukru ještě vůbec funguje. Každopádně ani v té době za 250 korun to nebylo nic drahýho. Různý krémy a olejičky do těch pomůcek asi zařazovat ani nebudu, protože myslím si, že každá máme doma nějaký krém, ať už na tělo, na ksich nebo cokoliv, tak já třeba, když se mažu ksich, tak já mám domácí mastě od mý tety, takže vždycky si dám třeba víc a namažu si to rovnou takhle na ty kůžičky okolo těch nechtů, aby to bylo hezky hydratovaný. Někdy prostě, když si mažu tělo, tak opět si udělám takovou vrstvu na ty nechty nebo na tu kůži okolo nechtů, aby se to vsáklo a nechám to prostě jednou za čas třeba takhle působit. Jednou za čas si namažu ruce krémem, mám takový ten malinký od Sienu, ten jsem vám ukazovala na Instagramu. Krásně voní, rychle se vsákne, což já mám ráda, protože nesnáším, když si namažu ruce a pak takhle musím hodinu sedět, než můžu šáhnout třeba na myš nebo na počítač nebo jít cokoliv jiného dělat. Takže proto hledám krémy, aby se rychle vsákly. A ano, jednou za čas prostě udělám takovou kůru, že si napatlám tunu krému nebo čehokoliv jiného na ty ruce, abych to prostě vyživila jednou za čas pořádně. Tak jako jednou za čas dáváme masku na vlasy nebo na ksich, necháváme to tam prostě působit díl. Ve čtvrtém bodě vám řeknu, jaké jsou možnosti právě té úpravy. Myslím si, že během videa už jsem je tak nějak jako zmínila. Takže za prvý je to hlavně zastřihávání, ale co jsem četla dost na internetu, tak se to nedoporučuje, že se z toho právě můžou dělat ty nechtové záděry, když si tu kůži jakoby nastřihnete špatně. Takže to buď musíte vyzkoušet sami na sobě, jestli se vám to bude dělat, protože mně se to třeba nedělá a vyhovuje mi to osobně naprosto nejvíc těch uvedených variant třeba. Ale samozřejmě taky se někdy dost stříhnu mimo a mám to takový jakoby třeba trošičku bolavý, když to trošičku přeženu. Bohužel to už je asi jako moje chyba, to nemůžu nikomu vyčítat, že tahle varianta je špatná, ale prostě bych vám ráda řekla, že se nedoporučuje, že byste si na to třeba taky měli dát pozor a hlavně to samozřejmě vyzkoušet, protože každý jsme jiný a každému nám bude vyhovovat něco jiného. Druhá úprava je právě to zatlačování, to už jsem vám říkala, jak to dělám, takže si myslím, že je to prostě něco nutného, co byste měli po každý dělat nebo častěji to dělat. Věřím tomu, že když se třeba i koupete ve vaně, tak to můžete takhle tam chviličičku zatlačit, máte na to, stačí vám na to prostě pár minutek, ani ne minutku, takže to můžete dělat, když čekáte na autobus, když cokoliv. Jo, není to nic náročného, co byste prostě si museli na to vyhradit nějaký větší čas,
jednoduše takhle třeba tady sedím, teď natáčím a zatlačuju si nechtovou kůžičku, protože ji tam prostě nechci. Za třetí je tedy to změkčování, o tom už jsem taky mluvila trošičku. Můžete si koupit nějaký ten olejček nebo si udělat nějakou doma lázeň na ty ruce, ponořit ruce do mísy nebo do takových těch manikurních mističek, kam se pokládají právě jenom takhle ty ruce a máte ponořený právě prsty, hlavně ty špičky prstů, aby se ta nechtová kůžička samozřejmě změkčila. No a pak, když ji změkčíte, tak ji můžete následně upravit tím zastřihnutím nebo zatlačením. Pokud už tu nechtovou kůžičku máte hodně suchou a máte ji tam hodně vidět, tak bych doporučila to zastříhnutí, protože si myslím, že to zatlačení až tolik nepomůže. Potom už následně třeba jenom zatlačujte, abyste pořád jako nevystřihávali a nevystřihávali, abyste si prostě potom třeba i nějak neublížili, protože když to vystříháte moc, tak to samozřejmě bude bolestivé, takže všeho s mírou, prosím. Hlavně to nepřežeňte. Pátým bodem tohoto videa je péče, nebo moje péče, jak to dělám prostě já, ale asi to bude jenom takové shrnutí toho, co jsem vám tady už ukazovala nebo říkala. Mojí hlavní jakoby tou starostlivostí nebo péčí je prostě ta pravidelnost. Víte, že já mám nechty ráda, že se o to zajímám, že je to můj velký koníček, tak asi je to i způsobený tím, že prostě je to můj velký koníček, tak se o to prostě starám a chci, aby ty ruce vypadaly hezky, protože mě to prostě baví. A kdybych vám asi ukazovala nějaký okousaný nechty a suchou kůžičku, tak si myslím, že by se vám to na těch fotkách taky nelíbilo. Já chápu, že samozřejmě je to Instagram, že každý tam dává jen to nejhezčí, co má. Ale pokud chci i natočit nějaký ten tutoriál, tak chci, aby ty ruce tam vypadaly hezky a chci, aby i ruce vypadaly hezky v dalších videích, když natáčím ty dotbalovačky, ne aby tam byly vidět oloupaný nechty, aby tam byly vidět suchý kůžičky. Já věřím, že si tomu spoustu lidí, že si toho spoustu lidí nevšímá, ale já prostě ano a sama nechci, abych ukazovala okousaný nechty, ošoupaný klak, prostě ne, mně se to nelíbí, takže proto se o to starám. A důležitá je pro mě ta pravidelnost, abych s tím neměla třeba každý týden nebo každý 14 dní takovou práci, abych u toho neseděla celý odpoledne, ale v rychlosti jsem si sundala gel lak a nanesla novej, trošičku kůžičku zatlačila, zastřihla a hotovo. Myslím si, že strávím u nechtů tak jako hodinku, hodinku a půl, záleží, jestli si dělám nějakou modeláž nebo jenom prostě lakuju gel lakem. A někdy u toho samozřejmě strávím víc času, protože se v tom hrabu, baví mě to, takže to je asi na každém z nás, co už jakoby chceme si udělat, jak si chceme udělat svůj volný čas hezky. V mojí péči je taky důležitá manikura, mám ji většinou někde u sebe na stole, jelikož pracuju doma, tak ji mám prostě doma u počítače na stole a když vidím, že se mi tam něco tvoří, tak to zastřihnu, protože to tam prostě nechci. Chápu, že spoustu vás pracuje někde třeba ve fabrice, nemůžete mít takovýhle možnosti, nemáte takovýhle možnosti. Věřím tomu, že můžete mít malou manikurku v kabelce. A třeba při obědě si tu nechtovou kůžičku během půl minutky zastřihnout, pokud, nebo ne nechtovou kůžičku, záděrku, cokoliv. Pokud chcete mít ty upravené ruce, tak si to buď zastřihnout třeba během oběda, nebo když přijdete domů, tak to prostě nějak zlikvidovat, aby to potom se nerozšiřovalo, neroztahovalo po celém nechtu, po celý té kůžičce a aby to bylo prostě pěkný. Je už to jen asi na každém z nás, jestli to chce mít upravený nebo nechce. Důležitým bodem je samozřejmě hydratace právě po každý tý nový manikůře, nový modeláži, čehokoliv. I když používáte obyčejné laky, tak věřím tomu, že i obyčejné odlakovače vysušujou. Třeba to není tolik vidět jako u těch acetonových odstraňovačů, které jsou silnější na ten gel lak. Vysušujete tu kůži okolo i ty nechty, takže důležitá je hydratace právě i po té nové manikůře nebo modeláži. A posledním pátým bodem, který nakonec zmíním, je to moje zatlačování kůžičky. Už jsem říkala, že je to možná trošičku až chorobný, ale prostě tu kůžičku chci mít hezkou, nechci ji mít suchou, nechci, aby na fotkách působila hnusně nebo na videích, takže se prostě snažím si to pravidelně zatlačovat. Ať už někde sedím, sedím na záchodě, sedím u počítače, sedím v autobuse, tak to prostě zatlačuju. Ještě jsem se vás ptala na Instagramu ve storíčkách. Jestli máte nějaké dotazy, tak si myslím, že už jsem na všechno asi tak nějak odpověděla. Jak zabránit záděrám, když už je mám, jak je ošetřit? Já osobně bych je zastříhla tak, aby to šlo hezky do hladka.
s tou ostatní kůží, aby se tam jakoby nemohla vytvářet další a další, a pak to samozřejmě hydratovat, popřípadě pokud si s tím nevíš rady, tak bych asi šla za odbornicí, za nějakou nechtařkou, manikérkou. Chápu, že spoustu lidí kvůli tomu nikam chodit nechce, ale pokud ty ruce chcete mít třeba upravený, tak si alespoň jednou zajděte do toho začátku na nějakou tu manikuru. Nemusíte si dělat žádný nechty, prostě jenom ošetření těch rukou, abyste prostě měli nějaký ten čistý základ třeba. Takže já osobně bych to prostě zastříhla, hydratovala. Pokud by se ta záděra začala dělat znova, tak bych ji opět zastříhla, dokud se ta kůže nezacelí a nebude prostě růst hezky. Takže hydratace zevnitř, zvenku, zastřihávat. Jak hydratovat, když ji máš suchou a suché nechtové okolí. Takže jak říkám, krémy, olejíčky, cokoliv, já nic extra speciálního nepoužívám, jak jsem říkala, mám ten nejlevnější krém od Cienu, asi za tu 20 je takový ten malinký, protože tý hydrataci zvenku toho až tolik taky nedám, ale určitě krémy, olejíčky, to, co máš doma, tím se namaš. Jako já si myslím, že to není až taková věda a nemusíme z toho dělat zase jako konec světa, jak mi někteří naznačili, takže prostě hydratuj čím, co máš, buď si kup nějaký olejček speciální nebo nějaký, co máš už doma. Zkoušela si nějaké olejčky z AliExpressu a po případě funguje to? Mám olejček z AliExpressu takový v tom peru, možná to asi budu zařazovat víc do tutoriálu, abyste viděli i tu péči asi, protože to tam asi moc často nedávám. Takže mám z AliExpressu takový ten olejček, vždycky po každý manikůře si tím přejedu takhle kůžičku okolo, aby byla hydratovaná, protože jsem ji při té manikůře samozřejmě vysušila. Olejček funguje, myslím si, že na tom olejčku se jako až tak moc věcí zkazit nedá. Stačí klidně, když místo olejčku použiješ krém. A myslím si, že ten olejček je naprosto totožný jako olejček od Enineis, který už jsem taky nějakou dobu používala. A myslím si, že jedno, jestli si koupíš olejček za 20 nebo olejček za 100. Tak snad jsem řekla všechno, co jsem chtěla. Myslím si, že jo, pokud máte další dotazy, tak se určitě ptejte, já vám ráda poradím, ale prosím vás, samozřejmě berte v potaz, že jsem prostě jenom samouk, je to můj koníček, takže nemůžu vědět naprosto všechno. A pokud máte nějaké třeba vážnější problémy, tak určitě neváhejte a běžte k odborníkům. Třeba na kožní, nebo záleží, co máte za problém, nebo k nějakým těm manikérkám, ty mají samozřejmě nějakou zkušenosti a hlavně praxi ze života, takže se setkali s mnohem více věcmi než já. Tak to je asi takový, co bych vám ještě doporučila. A nevím, jak říkám, pokud máte další dotazy, ptejte se dole nebo mi klidně napište soukromně na Instagramu. Pokud neodpovím hned, tak se hned nehroťte, nedělejte z toho vědu, prostě těch zpráv je tam spoustu, je to neustále zahlcený. Takže jen co se k tomu dostanu, tak vám odpovím. Můžete mi tam klidně poslat fotku vašich nechtů, pokud vás zajímá můj názor, nebo pokud chcete nějakou konkrétnější radu, to, co máte třeba na nechtech, tak abych to viděla. A ráda vám poradím, myslím si, že spoustu lidí vám může potvrdit, že jsem všem ochotně poradila a nikomu jsem nenadávala a neříkala jsem mu, že má hnus na nechtech a takový. Nejsem taková pinda jako v minulém videu. Takže to je ode mě všechno a já se na vás těším zase u dalšího videa. Ahoj!